Makej to. Blbost. Ty vole, počkej, tak. Ty vole, jsem viděl chlapku, který vypadá jako volce. Tak můžeš. Uklidněte se, volce. Zapněte stabilizátory. Dobře. Otava, provedu. OK. OK, jo, je to dobrý, jo. Jo. Popravdě jsem to maňást. Provené první. Atmosféra, atmosféra. Všimáte, za úspory nám vypadá. Ale našli jsme kůmu v mikrofonu, takže všedek obrací na vypadí, tak znova. Ale jak to? Co se s tím teď má dělat? Obraťte to, bacha na tyhle ty dráty se. Tak jak dílo ty na tyhle matruší. Tak já bychom posadíme. Hej, možná ty dráty tady nejsou úplně nejlíp. Víš, hledám scéna. Přeložte do kotlu! Ne, počkej, hovno. Přeložte do kotlu! Tak já znovu! Znovu, akce. Přeložte do kotlu! A otáčí s tím, to nejde, co asi? Ty zvukový efekty bychom tam mohli nechat. Počkej, ještě do To jo, ma... Jo, to má storola. Pondělí píšem sajiny. Vem si mýho, to ještě pondělí už kohle ty vole. Doba, jo. Margu, řekni něco. Ovno. Dobrý den. Film? Jo, dobrý. Ani neviděl jsem z něj ještě ani scénu. Na to, že už vyděláme po druhý. Já trošku postrčím zase. Postrčil. Dobrý, dobrý, dobrý. Teď do zadku. No právě mě bylo... Nepíš něho do ruku. Bacha. Jo, no, no. Potkane, pojď se. No, šoukně tam. Jo. Hej, tam je ta díra. Bacha, je v díře. Jo, tady je. Teď je tady někde na vazok, tobě mám. Mašťáku, je tady malý. Tady někde proti. Já jsem netušil, to má dvě vrstvy. Kde je? To je nějaká hrozná píčovina, to se vůbec nejde. Ne, musí to jít víckrát, no teďko se na to strašně. Ne, fakt se na to, ne, fakt se na to nesoustředím. Hej, teď půjdu fakt normálně, jo. Bych dělal nějaký kraviny. Jo? Nevím no, my si třeba můžeme vzít, nebo si ji vem, jak Kuba řekl. No, já bych ji pak nechal. Tak já. A, šimu. Ještě krále. Sani! Odleď! Napalí další. Lítej s dobrým pohledem.